Pěkný den, vážení diváci. S potěšením vás vítám u čerstvého vydání OK magazínu. V úvodu vám představíme novinku ve veřejné dopravě, která má zlepšit komfort a dostupnost cestování v regionu. Stačí stáhnout si aplikaci, několikrát kliknout a už se vezete. Tímto mikrobusem, který pro vás přijede na virtuální zastávku. Tak to teď od září funguje v Lipníku nad Bečvou a okolních obcích. Kraj tam spustil pilotní projekt poptávkové služby zvané Flex OK. Umožňuje cestujícím dostat se za 20 korun během 15 minut kamkoliv budou potřebovat. Třeba na autobus nebo na vlak. A v té aplikaci se musí přihlásit, zadat si jméno, příjmení, telefon, aby jsme ho mohli kontaktovat pro to objednání. Pak už si pouze vybere, kde stojí, potažmo odkud chce nastoupit a kam chce jet. Pak už to vozidlo přijede, ten zákazník musí dojít na tu virtuální zastávku, kde ho ta navigace odnaviguje a tam do toho vozidla nastoupit. Může po celém tom širokém regionu kolem Lipnicka, což je dohromady asi 5 obcí, což vidí i v té aplikaci, ona mu i jiné místa nenabídne. Tady vlastně můžu vybrat, kolik chci sedat, ale můžu vybrat, jestli jet okamžitě nebo posunout na nějakou konkrétní dobu. A vlastně počkám na tu nabídku. Ne vždycky autobusová doprava navazuje dokonale na třeba vlakovou v Lipníku. Jo? Čili jakýkoliv vylepšení tady v tom komfortu té variabilnosti časové je určitě vítaný. Pro kraj službu realizuje jeden z nasmlouvaných dopravců Arriva. Projekt už s úspěchem funguje na Svitavsku, Liberecku i v Říčanech u Prahy. Ty nejčastější uživatelé třeba po dvou letech z Říčan u Prahy jsou právě maminky s dětmi, protože vozidlo je vybavené jednak prostorem pro kočárek, ale také dětskými sedačkami. Pak jsou to samozřejmě seniori, kteří mají taky specifické potřeby. Tohle je dokáže naplnit až té poslední, že jsou to většinou pracující lidé samostatní, kteří zjistí, že vlastně kombinace takovéhle chytré dopravy a třeba vlaku je mnohem rychlejší než cesta vlastním autem. Služba je dostupná každý pracovní den mezi 7 a 19 hodinou. Rezervovat si lze maximálně 24 hodin předem. Virtuálních zastávek je asi 60. Simulace ukázala, že by měl mikrobus denně najezdit kolem 150 km a svést 60 až 100 lidí. Pokud se potvrdí, kdy zkvalitníme a zahustíme dopravu nebo dopravní obslužnost zejména v okrajových částech Olomouckého kraje a zároveň nezvýšíme cenu tady této služby pro uživatele, tak si myslím, že to si každý může jenom přát. Moc se na to těšíme. Pokud se provoz osvědčí, postupně hejtmanství službu rozšíří do dalších regionů, kde je dopravní obslužnost omezená. Máte rádi balet? Pokud ano, jistě vás potěší následující reportáž. Je z gala večera pod širým nebem, který se tradičně na konci prázdnin konal na Plumlovském zámku. Krásu Plumlovského zámku s krásou tanečního umění spojuje unikátní projekt. Baletní gala večer vždy přiláká zaplněné hlediště, které je stejně jako jeviště postavené na zámeckém nádvoří. A dominantu nasvíceného zámku využívá jako kulisu celého představení. To již tradičně podporuje Olomoucký kraj. Určitě, já si myslím, že o tomto víkendu v Olomouckém kraji probíhá jedna krásná kulturní akce za druhou a pro mě tady tohleto je ta sobotní večerní akce vyvrcholením toho dnešního báječného kulturního dne. Moc se na ten zážitek baletní těším. Ze spousty kulturních a společenských akcí v našem kraji je někdy složité vybrat. Tak pro mě, já jsem na to fakt jako zvyklý, protože když se probírám svými poznámkami, tak ze 70% pozvánek se musím omluvit a těch 30%, které přijímám, tak mi zabere opravdu 24/7, když to řeknu trošku s nadsázkou. Takže škoda to je. Na druhou stranu, ten kraj je velký a ty akce se rozprostírají po celém kraji a já jsem rád, že si vlastně milovníci kultury můžou vybrat mezi rozmanitými akcemi, které se v Olomouci dějí. A není to jenom kultura, je to i sport a je to i jiná zábava. Já si myslím, že to je fajn. Baletní gala večer může existovat také díky podpoře hejtmanství. Tak Olomoucký kraj pravidelně podporuje tuto kulturní událost. Baletní gala je jakási pozvánka pro příznivce baletu nejen sem na tento zámek, ale zejména vlastně na celou baletní sezónu spjatou s baletem Moravského divadla. Ten si myslím, že pod vedením uměleckého šéfa Jana Fouska v těch posledních dvou letech udělal obrovský progres a i ten dnešní večer nám to bez pochyby potvrdí. Olomoucké divadlo opouští svou domovskou scénu často.
Já si myslím, že je velice důležité, že Moravské divadlo Olomouc jako vlastně největší kulturní instituce v Olomouckém kraji pravidelně hostuje i mimo svou domovskou scénu. Olomoucký kraj na to uvolňuje prostředky a myslím si, že ta mobilita diváků za tvorbu Moravského divadla by měla jít jak tím směrem, kdy divadlo vyjíždí do regionu, tak také tou formou, že diváci přijíždí formou těch svozů anebo individuálně přímo na scénu Moravského divadla, protože skutečně tvorba, kterou reprezentuje Moravské divadlo Olmouc, je na vysoké úrovni a zejména právě tvorba baletního souboru nebo souboru opery je v celém regionu zcela výjimečná. Pro samotné město Plumlov, které zámek vlastní, je gala večer důležitou akcí. Krásná záležitost. Děkujeme paní Lachmanové, protože to je její práce a prodává nám ten Plumlov. Potřebujeme prodat ten plumlovský zámek, takže kdokoliv, jakkoliv se zapojí, tak z toho máme velkou radost. Chystáme se teď k opravě, máme vyhlášenou veřejnou sbírku, takže jakákoliv zmínka o Plumlově a o plumlovském zámku je samozřejmě přínosem pro všechny. Zaplněnému hledišti předvedl balet Moravského divadla Olomouc pod vedením uměleckého šéfa Jana Fouska výběr ze světových baletů.